nás čeká, Luďo, já musím nespomenout na sobotní velikánský erotický zájezd, kde jsem byl v Kácově, ideální. Nahatý lidi na pódium, bylo nám tam opravdu dobře, tak si představuji. Co to je Kácov? Kácov je, kde to je? Na Sázavě, 60 kiláků od Prahy, byla tam první erotická diskotéka, lidi trošku nechápali, ale já jsem byl ve svým živlu a nakonec se mi slíklo 8 lidí nahatých na pódiu. Ideální, bobry tam lítali a tam jsem právě říkal, že budu mluvit o těch vyholených pohlavích. A já nevím, jak je na tom Pavel, který nám volá ze středních Čech, 21-letý kluk. Ahoj Pavle. Čau. Nazdar. Hele Pavle, preferuješ vyholený, nevyholený, ty se upravuješ a takhle, úplně specifická otázka, co radši lížeš, když to je matuška anebo hála, jako? Hálu. Hálu. Vždycky hálu. A má to jako... Představ si, než to najdeš, když je to zarostlý. No jasně, no to bys jaký mohl lízat třeba pod paží, jo, ale teďka mi řekni, jako je to chuťově jiný, zdá se ti to jiný, když to je vyholený? Možná bez té soli, jak jsi říkal. Bez té soli, no. Že jo? A zase, když to pustí trošku šťávu, jo, tak zase jí máš hned na puse, že to ty chlupy nezachytí. Jseš fousatý, anebo seš holobrádek? Bratku. Ty máš bratku. Víš, jaký to potom je? No znám to. Sehrávneš rukou a ta byla. Jo, takhle. Můžeš vzpomínat, když už seš někde jinde. Dobře, a teďka mi řekni, zažil jsi někdy opravdu nádherný pohlaví, třeba nějaký ty genitálie, zevní rodidla, holky, kdy opravdu jí to slušilo, že to měla vyholený, že jí měla krásně estetickou, že to neměla ty pisky, jak krocan hudrovadla vytahaný. Víš, takový, jestli jsi zažil takovou nějakou, ale prosím tě, až od 15, vejš, mi to zajímá, jo? Jako, já vím, že ve 13 to je taky hezký, ale zažil jsi někdy opravdu esteticky udělanou, že jsi se až podivil, jak je to krásný? Jo, to jsem zažil, je to asi půl roku. A kolik bylo slečně? 17. 17, no tak to ještě no. Mládí. No, ale pěkný mládí, taky na proužeček. No jo, tak... Centimetr šířka, centimetr vejška, no nádhera. Nádhera, my máme z Luďou proužeček ve slipech, my to známe. Hele, dobře, Pavle. Je to furt lepší, než když je to hůňatý jak beranice. Představ si, když ti pak u vás nechutná mandlík, to nevyplivneš, nesmoukneš. Dobře, jasně, Pavle, měj se krásně, posíláme ti nějaký erotický dárek a zase někdy zavolej, ahoj.